povinnu pomoct. Nečuj. Thank you.
Super, že to je vlastní rodina a je na tebe takhle hnusná. Jáďo, dobře, dobře jsi to zahrál. Dobrý den.
Máme dobře. Víš, ho musíš hrát. Kuba, nabíhej mu dopředu. Dopředu. Pěkně, Maro. Jsme to přece měli od začátku, ne? Aby to nechtoval. Pozor, jestli tam auta.
Ahoj. Lukine! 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 Přijdej! Hej, Dane! Dane, pojď nám! Dane! Dane, pomůž moc! Pojď, Kardy normálně. Ale pojď dopředu. Aro, tak musíme to pokoji najít tam.
Kupě, ještě zabereme, děláme zelená. Najem. Nenej ho. Kur. Kupo, vrát se tam, rejte. Zaber. Adam. Mám zelená, no a hraje!
Tady je ta jedna do opíska.